Tady další den, třetí den, ani nevím, co se bude dneska dít, jenom vím, že budeme natáčet týmové video na téma postapo, který jsme včera vymýšleli. Takže asi tak. Chci si sednout. Koleriku. Řekni nám něco zajímavého. Něco zajímavého. Dobře. Jo, tak to bude ještě do závěru tady. Je to stejný ošák jako posledně. Jo, je. Jo, já už vím, kde je ta pětka, ta s náma ani... Takže máte na to 1,5. Tak třeba, jaký je moje příjmení? Tak to bylo Teď jako fakt za 400. Ale nevím kdo. Tohle je největší borka z týmu. Bylo to 5-1, ona nám to vyhrála. Aspoň něco umím. Jsem ráda. A 5-1 to nebylo, ještě kapitán měl 3 životy. A tam dva, Kdyby 8-1. Zbylo jich, no, jako by zbylo jich, několik jich tam zbylo a pak ještě kapitán, kterýho jsem taky dodělala já. Ego up. Jo, jo, jo! Je to? To je ten výraz. To už jde, už. To dostaneš prostě. To máš objektiv, který už na tom byl? No, to je Level hard. Potřebuji víc světla. Ale nesvíte.
Sofia. Like me, come now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Rip on my waist and put that body on me. Come now, follow my lead. Don't come now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. You push and pull like a magnet do. Oh, my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and my bedsheets smell like you. Really discovering something brand new. I'm in love with your body. Ooh. Tak já jdu, počkej, tak jestli chvilku tak víc tak já si vezmu 2 občany a nechám. Jo. Aha. Jdeme na bojovku. Řekni mi, jak se těšíš na bojovku. Tak já si samozřejmě těším na bojovku. Bojovky je úplně nejlepší. Jo. Jdeme na bojovku. Ty vole, nekřičte, jsme teprve na začátku, čau mrtvolo. Nešahej na mě. Ty šla jako tuhle. Počkej, to mám i vážně tudy. Hele, maska. Já vím maska, ale to mám i tudy. Jo. Kamka, není možný. Jdeme. No to nemůže být. Jdeme. To není ono. Fakt? Už jsi tam. A tam je taky šípka, Ale počkej, kam máme být tudy. A tady tudy, pane bože. My už jsme si... Aha. My jsme tam šli. Jo, to je strašidelné. Pokračujeme dál v cestě. Ve velmi strašidelné bojovce. Já budu hrát tak. Čus! Ahoj. S čím chceš pomoct? Se vším, tak jo. Tak jo. Jo. Tady je svíčka. Vrátili jsme se z bojovky a já jsem si za celou bojovku ani jednou nelekla, takže bojovka palec dolů. Mohli to udělat víc strašidelný.